roce 1949 začali rachotit na lesní pěšině ze slab k Vltavě buldozéry. Zanechali po sobě širokou stopu, která končila u svatojánských proudů. Usedlíci z okolí si nedovedli představit proč. Lesy tu jsou jako jinde, řeka tu skáče po kamenech, ani přívoz tu není. Copak se staví silnice jen proto, aby měla auta pohodlnou cestu k pamětnímu sloupu nad Vltavou? Když přišla zima, začalo být okolo sloupu živo. Připlouvaly sem lodní vleky a bagry a těžká nákladní auta přivážela nový a nový stavební materiál. To byly první přípravy na stavbu přehrady ve Slapské skalní soutěsce, kterou nám Vltava kdysi dávno tak dobře připravila. Přehrada se však nemůže stavět jen tak. Projekt díla se musí nejprve ověřit na modelu. Pro nezasvěcené lidi je to jen hračka, ale právě na tomto modelu celkového řečiště Vltavy řešili výzkumníci nejbližší problémy stavby, které nešly zvládnout teorií a výpočtem. Prvním velkým otazníkem bylo kam a jak převést vodu Vltavy, aby stavba měla v sevřeném údolí dostatek místa. Všechna zařízení staveniště i s pomocnými provozy našla útočiště na terasách obou břehů, protože dole na dně mohla být jen vlastní stavební jáma. Bylo rozhodnuto uzavřít staveniště horní a dolní jímkovou hrází a vltavskou vodu vést obtokovým tunelem, vylámaným v pravém břehu řečiště. Na modelu se vyzkoušely různé úpravy tunelu a jednotlivé průtoky, protože bylo třeba, aby při povodni, která přichází přibližně jednou za 10 let, stačil tunel převést vodu sám. Kdyby během stavby přišla povodeň větší, jak se říká stoletá, neboť s ní můžeme počítat jednou za 100 let, mělo by rozestavené slabské dílo čelit velké vodě beze škod. Voda by se v tom případě ovšem musela pustit staveništěm přes upravené jímkové hráze. Oba břehy spojila nová lávka a překlenula hluboký, 100 metrů široký kaňon řeky. Současně se otevíral v pravém břehu obrovský, 320 metrů dlouhý tunel. Snad první na světě nestál ani jeden lidský život. Horní jímková hráz zastavila vltavský tok a přinutila vodu téci po několik let temnotou. Na modelu se zatím řešil další problém, a to rozměry a tvar vývaru. Vývar je jednou z nejvíce exponovaných a nákladných částí vodního díla. Dvojrozměrný model byl umístěn ve žlabu s bočnými skleněnými stěnami. Nejprve se vyzkoušel vývar podle projektu.
Výzkum prokázal, že původní návrh předpokládal i při největších možných průtocích vývar zbytečně dlouhý, a tedy nehospodárný. Druhý návrh zkrátil vývar na minimum. Byl to hluboký žlabovitý vývar s vestavěnými betonovými rozražeči. Ani tento návrh neuspěl, protože vývar nedostatečně tlumil energii přepadající vody a v praxi by vedl k velké námaze a erozi rozražečů. Mohutné nestabilní víry osvislé ose zhoršovaly výtok do dolní zdrže a nepříznivě namáhaly její dno. Nad horní plochou zubu vznikla odchýlením paprsku oblast podtlaku. Hluboký zářez vývaru mohl mít také nepříznivý vliv na stabilitu díla. Zvítězil návrh třetí, který byl v podstatě variantou prvého, zkrátil však vývar o třetinu. Namáhání dna vývaru i neopevněného dna řeky bylo podstatně menší než u druhého návrhu. Úspěchu pomohlo vhodné řešení rozražečů, které účinně rozptylují, tříští a provzdušují přepadající proud vody. Současně se stavbou rostl i celkový model, který věrně znázornil koryto řeky, její břehy a výlomy skály pro založení díla. Koryto přehradila malá betonová hráz, přesný obraz té, kterou projektant navrhl a výzkumník upravil. U vzdušné paty přehrady vyrostl i model vodní elektrárny s třemi vestavenými turbinami a s dvěma spodními výpustmi. Strojovnu elektrárny přikryla betonová deska skluzu, takzvaného lyžařského můstku, přes který bude přepadat velká voda. Vtokové objekty do přiváděcích potrubí na turbiny i do spodních výpustí jsou uloženy přímo v pilířích, které rozdělují jednotlivá pole korunových přepadů. Nové léto spatřilo na levém břehu nad staveništěm dobudovanou betonárku a nové sídliště. Pod hlubokým břehem hlomozil stavební dvůr a těžké stroje hloubily výlom pro založení díla. Horní jínková hráz, sypaná z vylámaného kamene, byla těsněna vnitřní betonovou clonou, založenou na kesónech. Výlom pokračoval neustále a další party začaly čistit skálu, aby srostla s betonem v jednolitý celek. Na základovou spáru se osazovalo bednění bloků a revizních chodeb. Na pravém břehu montéři sestavovali a svažovali z připravených dílů ocelové potrubí, výpustí a turbin. Jednotlivé prstence potrubí se potom kabelovým jeřábem spouštěly dolů na místo montáže. Následující jaro přineslo nejen slunce, ale i problémy. Aby stavba mohla rychle pokračovat, potřebovala přísun velkého množství stavebních hmot.
Do této obrovské prohlubně se muselo uložit 342 tisíc kubických metrů betonu. Dopravoval se nejen cement, ale i říční písek a štěrk, neboť kámen z výlomu díla byl bohatý na kys, a tedy nevhodný pro výrobu kvalitního betonu. Cement se dopravoval ze stanice Luka pod Medníkem a kámen z Teletína, kde budovatelé přehrady otevřeli lom dobrého materiálu v dostatečném množství. Kámen byl drcen hned v lomu soustavou drtičů a rozstřiďován na potřebné frakce. Dopravu v drtírně a třídírně obstarávali pásové dopravníky. Kámen, písek a cement pro betonárku dopravoval nejhospodárněji vzdušný most. Síť lanovek spojila nejkratším směrem stavbu se zdroji stavebních hmot. Výroba betonu byla automatizována. Beton z míchaček byl pojízdnou výsypkou dopravován do košů a koše traktorem pod kabelový jeřáb. Kočky jeřábů přenášely koše do bloků přehrady k zpracování. Lidskou práci začaly nahrazovat stroje. Třetí léto nepatřilo už jen stavbařům, protože začaly pracovat i montážní čety. Na staveniště přibývaly sekce ocelových spirálních skříní turbin, jedna za druhou. Doprava těchto velikánů z ČKD Blansko na silničních podvozcích si vyžádala více důvtipu, než se s odstupem času zdá. K urychlení betonáže vnitřních bloků se používaly i licí plošiny, které byly zavěšeny na kabelových jeřábech. Stavba rostla rychle. Základové výpustě měly největší jehlové regulační uzávěry u nás.
Horní hráz vyrostla a stavba už připravovala betonová lůžka pro ocelová potrubí. Na vnější plášť prstenců se navařovala kotevní železa a pokládala se armatura, aby ocelová potrubí s okolním betonem vytvořila pevný celek. Energetici sledovali s uspokojením růst elektrárenských bloků přehrady a strojovny a začali se připravovat na montáž přiváděcího potrubí turbin i turbinových spirál, srdce a tepen budoucího vodního díla. Jednotlivé bloky se zvedaly do výše a v přehradě rostly další revizní štoly. Stavba se změnila v neutuchající koloběh strojů, ovládaných lidským důmyslem a lidskou prací. Cement, písek, kámen, voda i vyráběný beton se musí neustále pečlivě zkoušet, protože betonová hráz, postavená vodě do cesty ve skalní soutěžce, musí mít v mnohem ohledu lepší vlastnosti než skála původní. Kontrolní úkoly plnila přímo na stavbě nejmoderněji vybavená laboratoř. Cement, ostatní stavební hmoty i beton se zkoušely různými metodami, aby vyhovovaly předepsaným podmínkám a vlastnostem. Rok 1953 přinesl sebou něco, co laika ohromuje zdánlivým zmatkem, ale co je řízeno pevným řádem. Odborně se tomu říká smíšená montáž. Při takovém postupu má stíženou práci betonář i montér, protože oba pracují současně. A přesto, nebo právě proto, je smíšená montáž tím nejrychlejším a nejvýhodnějším způsobem stavby vodního díla tohoto druhu. Ze základů vyrostly bloky vtokových věží. Jednotlivé bloky přehrady i spodní stavba elektrárny jsou zatím ukončeny na vzdušné straně pravidelnými stupni. Právě na nich se ocelová přívodní potrubí a spirální skříně turbin současně montují, svařují a v zápětí se zabetonují. Vodní elektrárna, zvláště ve své spodní stavbě, je malým bludištěm. Je prostoupena četnými dutinami, protože nemůže být masivní. A pak, nesmí se zapomenout ani na jeden otvor pro průchod elektrického vedení, olejového a vodního potrubí nebo rozvodu stlačeného vzduchu. Aby se výstavba elektrárny urychlila, byl její strop vybudován bez podpůrného lešení. Samonosná armatura se zavěšeným definitivním podhledem umožnila montážní práce ve strojovně ještě dřív, než se začalo s betonováním stropů. A to znamenalo zrychlení stavby o 2 měsíce.